A única maçã que fez eu. É, eu me fez. Você me pode dar um erro, pois não, lá. Vem na minha. Não. Eu estou na minha. Puxa. Não, o seu me tocou. Me tocou. Ah, tu tá indo. Tá. Tchau. Precisa ser aniversário. Não. Eu, tchau. Oi, eu sou do pai seca, ela já. Simulando. Tá bom, tchau. Me deu esse cara. Tchau. Jinak server je online, takže můžete na Bedvorsky. Ne, oni nás spehují, ti spehují. Jinak máte tu... Nešpehujte. Jinak máte tu Dannyho, takže si vrn ho píte. Ne, nebo ty ho to. Mej pryč. Ještě to já jsem byl. Počkej! Ustěknu. Kamo, to jsem měl tady kolik toho. Těch věcí. Píp. Ne. Dobrý. Nevím. A já si jdu opět tady postel. A si jdu na postel. Proč? Já už si jdu se mojí zuby. Toto. To je zubiské. Ostré. Ostré zuby jsou vždycky hnusné. A ty mám meč. Máš ty. Já se budu vystavit na střed. Jedeš ty? Bude? Na střed. Počkej, tak až tam já první. Já kup si něco vlastně. Kup si radši meč. Já mám meč. To je klubáč. A už mám goldy. A kupuji si kluk. Asi. Hej kámo, a kud si krumpáč ty mohlo? Já mám krumpáč. Já mám krumpáč. Jo? Už máš? Já nejsem ho má. Ty jo, musím. Kupuje zase. Já tě shodím lukem. Tak jo, nehodíš. To mi normálně přijde. Tak jo, tak. Hevni. Že oni nasledují. Hevni! No!
No, ez mi víc, po tobě. Po tobě. Vyhrál jsem. Tyvo, já to tačko. Ne, zbrič. Vyhrál jsem. Ne, dobrá si. Vyhrál jsem. To je pečko, no. Ale ve Bedwars jsem lepší. Pojď, pojď, pojď. Pojď na ten pečko, pojď. Ne, pojď na Bedwars. Ty ba, bojč. Já hraju Bedwars. Jo. Jak má tebe. Jdu vyhrát. Fakt, jo. Jsi mi dobrá. To jsi neudělal. To neumíš, co? Co jsi udělal? Já řekl. No, a mám to na pořad? Ne. Ale aspoň tě můžu držet. No, mi se nechce. Já chci vyhrávat. Takže stojí na Bedwars. Ha, Lukas Koválík. The server is offline. A na záchod. A přijde. Co už ti funguje sluchátka? Já to ukončím asi. Ne, ještě ne. Rovno. Co? Rovno to ukončím. Proč? Pojď ty Bedwarský hrad. Server je offline. Kvapný. Ne. Kvapný ho! Ne. Kámo, ne. Ne, taky. Tak víš co? Takže no, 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 tak píše. No. A už nebudu hledat ten svůj. Něčo. A já ho nechci až ty zmíně. Aby tady byli lidi. Tak jo, čau.